nemají. Je to naproti. Naproti. Svítím, je to vás beru. Co? Takže nalíbáš zem, když jsi měl. Bylo mi odpuštěno. No. Moc jsem tady jen dole, jak tam. Co tam dělali? Ale, na škodníci. Je pouhý, nebo škodníci. Nebo Pepino. Co je? Je, ahoj. Pepino. Jo. Dáš mi můj kontraband. Jo, vidíš.